To není závod, Pepo. Je to jenom pohodlná výjížďka na kole. Ano, tati, ale pořád vyhrávám. Aha, teď vyhráváme my. Nemám ráda jízdu na kole do kopce. Pepo, vyhráli jsme závod. Ne, nevyhráli, tati. Protože já jsem zrovna nezávodila, víš? Ale teď ano. Nedávodíte mě! Jsi ale troufalé prasátko. Ahoj, kachny. My jezdíme na kole. Ahoj, kachny. Už jsem zapomněl, jak moc mám ježdění na kole rád. Už jsem zapomněl, jak nesnáším ježdění na kole do kopců. Terén poněkud stoupá. Nemám ráda ježdění na kole do kopců. Ale podívej na ten krásný výhled. Pro paníčka, to je strašně těžké. Maminko, ty nešlapeš. Promiň, tatínku, jen jsem si užívala ten výhled. Pepa s rodinou dosáhli vrcholu kopce. Jsou tu všichni její kamarádi. Ahoj, Pepo! Ahoj! Jdeme si právě dát závod na kolech. Ne. Pepo, chceš taky závodit? Dobře, ale jenom tak dlouho, dokud pojedeme z kopce. Dobře. Pepa a její kamarádi budou závodit dolů z kopce. Jste připraveni? Připraveni! Můžete vyrazit, až zatroubím na klaxon, takhle. Péťa uklouznul a upadly mu brýle. Kde pak mám brýle? Bez brýlí Péťa moc dobře nevidí. Tom Péťovi brýle našel. Trulíku, tady je máš. Díky. Péťo, proč pak nosíš brýle? Já je musím mít, oční optik mi to řekl. Co je to oční optik? Můj tatínek je oční optik. Kontroluje, abys dobře viděla. Jak? Co pak vidí do tvojí hlavy? Kontroluje oči. Můžu ti taky zkontrolovat oči? Ano, zkontroluj mi je. Tak jo. Zajímavé. Zavři jedno oko a řekni, co vidíš. Teď vidím Toma. Teď zavři obě oči. Tak teď nevidím vůbec nic. Nevidí vůbec nic, tak to je zajímavé. Myslím, že potřebuješ brýle. O, vážně? Ano. Péťo, jdeme domů. Ahoj, Péťo. Ne. Ahoj. Mami, potřebuji brýle. Cože? Péťa mi kontroloval oči. A potřebuji brýle. Vím jistě, že máš oči v pořádku. Ne, mami. Když zavřu obě oči, tak nevidím vůbec nic. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Tohle je můj nový kamarád. Lev Leo. A kde je? Tam nikdo není. Zuzka si udělala jako kamaráda. Co pak ty ho nevidíš, Pepo? Pojďme si házet. Tak jo. Chytej, Leo. Pepa hodila míč Zuzčině neviditelnému kamarádovi. Leo neumí chytit míč, Zuzko. Ale umí, jenom si s ním nerad hází. No a co tedy Leo rád dělá? Hodně rád řve. A nechce se mu zařvat teď? Jasně. To zbyla ty. Ne, to byl Leo. Aha, tak nazdar, Leo. Pepa dělá, jakože Lea už jako vidí. Leo, chtěl bys být i můj kamarád. Co pak říkal? Pokyvuje hlavou. To znamená ano. Pepo, Zuzko, nechcete si dát doma kousek ovocného dortu? Maminka ukrojila dva kousky ovocného dortu pro Zuzku a Pepu.
Zuzka tu má ještě jako kamaráda. Je to Lev Leo. Ach tak, a má taky rád ovocný dort? Uá, Leo miluje ovocný dort. Neblázni přece, Pepo, to nebyl Leo. To byla ty. Leo má moc rád čokoládový dort. Ale já nemám čokoládový dort. Dá si Leo ovocný? Uá, tak si přidá malý kousek. Maminka dala kousek dortu i Zuzčině jako kamarádovi. Natankujeme, nafoukneme kola a máme novou automatickou myčku. Chceme dvě zmrzliny na špejli. No, samozřejmě. V autodílně dědy Buráce prodávají spoustu věcí. I zmrzlinu. Děkuju. Naschledanou. Hezkou cestu. Mám ráda naše auto. Haha, naše auto nás má také rádo, že ano? Jejda, auto se najednou zastavilo. To není dobré, nechce nastartovat. Ovšem, zavolám dědovi Burácovi. Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dani, podnikneme záchranou akci. Hurá! Zůru k záchraně! Zůru k záchraně! Hele, to je Dani a dědeček Burác! Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Milé děti, uspořádáme ve škole bazar. Peníze, které shromáždíme, nám zaplatí novou školní střechu. Hurá! Každý z vás má za úkol přinést něco do bazaru. Co by to mělo být? Můžete přinést nějaké hračky nebo něco, co už nepotřebujete. Mňau. Rodiče si přišli vyzvednout děti. Tak běžte. A nezapomeňte sebou přinést staré hračky pro zítřejší bazar. Pepa vybírá hračky na bazar. Pepo, už ses rozhodla? Měla by sis vybrat jednu hračku. Ano, a ta potom pomůže zaplatit novou školní střechu. Tak jo, tak já do bazaru dám pana dinosaura. Pan dinosaurus je Tomova nejoblíbenější hračka. Nemůžeš dát do bazaru pana dinosaura. Nemůžu. Ne. Aha, bráška. Promiň, Tomíku. Dinosaurus. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo. Teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle. Ne, smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné. Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. Tatínek vám dá nafukovací rukávky. Tak, Tome, ty rukávky z tebe dělají velkého kluka. Teď já. Ha, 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 ha.
Fajn, a teď můžeme jít do vody. Hurá! Hurá! Tom je vůbec poprvé v bazénu. Co si takhle do vody namočit aspoň nožku? Měl bys zkusit namočit i druhou. Možná, že by je tam měl namočit obě najednou. Výborný nápad. Bez batomníku. Ale prosím, nemusíš zase tolik cákat. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko. Ahoj, kamarádi. Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo. Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. Vypadá to, že je tady někdo čelí až moc brzy. Všechno nejlepší, Tome. Tomík mě vzbudil. Taky si ho vzbudila, když si měla narozeniny, Pepo. To je něco jiného. To byly moje narozeniny. A dneska má narozeniny zase Tomík. Všechno nejlepší, Tome. Tady máš dáreček, Tome. Dinosaurus? Věděla jsem jistě, že to bude zase nějaký dinosaurus. Zmáčkni mu bříško. Ten mě vyděsil. Tome, udělala jsem ti přáníčko. Uhodneš, co pak je na tom obrázku? Tom to nemůže uhodnout. Chtěla jsem ti tam namalovat květinku. Tom nemá kytky rád. Ale nakonec jsem ti tam namalovala dinosaurus. To je ale krásný obrázek, Pepino. Ano, malovat já umím moc hezky. Teď se společně vydáme někam, kde to s Tomíkem oslavíme. Jupí, tak honem. A kam vůbec jdeme? Uvidíš. A rodina se vydala na oslavu Tomových narozenin. Jdeme náhodou do cirkusu? Ne, ale je to tam stejně prima. Tak do kina? Ne, něco lepšího. Prostě to neuhodnu. Kam tak asi můžou jet? A jsme tady. Rodina dorazila do muzea. Proč jsme v muzeu, tati? Jen pojď, uvidíš. Co to může být za překvapení? Dědo. Co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda. To je jen malý šneček. A kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej. Už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti Šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. No, nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity.
Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní šnečci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Ano? Dobrý den, tady pan Pašík. Dobrý den, pane Pašíku. Můžu zmáčknout to tlačítko? Samozřejmě, Pepo. Ano? To jsem já. Dobrý den, já. Pojďte dál. Moje kancelář je úplně na. Musíme tam dojet výtahem. Můžu zmáčknout tlačítko? Ne, teď je řada na Tomovi. Zmáčkni červené tlačítko. Jo. Výtah veze Pepu, Toma a tatínka do posledního patra. Páni! Poslední patro. Dveře se otvírají. Tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je. Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další. Pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže. Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Oh, chudinko, malý Tomíku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. O, takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné, má. Ubožátko, Tomíku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne. Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dani. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece let balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balón!
kamionem. Kolik bude pasažérů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Oh, takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnou kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne, tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš! A balón stoupá přímo k obloze. O, kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. Jú! A nebe je zase zpátky! Juhu! Náš balón velký je. Jsou všichni na palubě? Ano, dědečku kapitáne! Plnou parou před! Ahoj! Ahoj! Pepa i její kamarádi mají na sobě záchranné vesty. Tome, ty si můžeš vzít můj pirátský klobouk. Dnes společně poplujeme na pirátský ostrov. Když budeme mít štěstí, možná najdeme i zakopaný poklad. Pirátský ostrov, to zní jako zajímavé místo. Země před námi! A jsme tady. Ostrov pirátů. Juhu! Co je to? Tohle je, děti, detektor kovů. Najde zakopaný poklad. Juhu! Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha! A detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Jupi! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. Pepa s rodinou přijeli do Katčina domu. Ahoj! Ahoj, moji milí. Ahoj, Pepo a Tome. To je Katka, Pepina a Tomova sestřenka. A kde je to vaše nové miminko? Tak tady je naše miminko. Nové miminko je malinkaté selátko. To je překrásné. Je to malá holčička? Ne, je to kluk. Kéž by to byla holka. Taky myslím. Tom je potěšen, že miminko je kluk. Dinosaurus? Miminko je moc malé, aby si hrálo s dinosaury. Tome, to miminko si nechce hrát s tebou, ale chce si hrát se mnou. Pepo, miminko je moc malé, aby si hrálo s míčem. Ale jestli si nemůže hrát s dinosaurem ani s balónem, tak co vlastně může? Jen to jí a taky spí. A dělá tohle. Tetičko, můžu si miminko pochovat? Ano, jestli budeš velmi opatrná, můžeš si Alexandra pochovat. Alexandra? Tak se jmenuje. Miminko Alexandr. Tak velké jméno pro tak malé prasátko? Je docela pěkné, i když je to kluk. Oh. Co to tak páchne?
Možná budu muset Alexandrovi vyměnit plínky. To je nechutné. Pepo, když jsi byla miminko, taky jsi měla pleny. Já tedy ne. Mami, můžu si hrát s Pepou a Tomem na zahradě? Ano. Tínek si čte noviny. Moje noviny dostanete teprve, až si je dočtu, děti. Dobře. Hurá! A teď můžeme začít malovat. Truhlíku, co to děláš, velké děti nedávají ruce do barev? Tom miluje malování vlastníma rukama. Pepa miluje malování vlastníma rukama. Paráda. Mohla bys mi dát bramboru, maminko? Ale ještě nejsou uvařené, tatínku. Co pak ty máš hlad, tati? Ne, já je nebudu jíst. Koukni. Co to tatínek dělá? Jú. A kdo mi teď řekne, co je tohle? Kytička! Mazaný taťka! Miloval jsem malování, když jsem byl selátko. Kde jsou moje staré věci na malování? Tati, proč máš na hlavě tu vtipnou čapku? Tohle je můj baret. Naladí mě do malovací nálady. Tak, co bych měl namalovat? Skvělá volba, Tome. Namaluju tuhle starou třešeň. Co je to? To je malířský stojan, Pepo. Podrží moje plátno. Co pak je plátno? Je to něco jako papír pro velmi mimořádné obrázky. Tohle je pasta na zuby? Hoho, ne, Pepo. Tohle to jsou barvy pro pokročilé umělce. Zahradní vláček. Tohle není hračka, to je Gertruda. Je to mini lokomotiva, babičko. Nepotřebuješ k ní náhodou koleje, dědečku? Ale ne. Gertrudě jsem přidělal pneumatiky, takže může jet úplně kamkoliv. Dědečku, můžeme se na ní svést? Naskočte si. Plnou parou vpřed. Papa, babi. Mějte se. Pepě a Tomovi se dědečkův vláček moc líbí. Dědečkův vláček jede. Hu, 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 hu. Dědečkův vláček jede. Uhání. Pašíci ve vláčku kví, kví, kví. Kví, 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 kví. Pašíci ve vláčku kví, kví, kví. Zpívají. Tady je dědeček Burác a pejsek Dany. Jak vidím, máte pěkný vláček na hraní. Na hraní? Gertruda není žádná hračka. A co ta vaše pidikárka? Pidikárka? Můj odtahový nákladák je pořádný a silný pracovní vůz. Dědečku, můžu se svést v tom vlaku? No jak chceš, Dany. Když máš raději vlak na hraní, tak... Díky, děda. Dědečku! Paní Zaječice řídí školní autobus. A po levé straně vidíme kopce a stromy. Ahoj, kamarádi! Ahoj, Pepo! Hřiště je opravdu blízko. Haha, tak dobře, jdeme po svých. Za mnou, děti! Jdeme na hřiště, jdeme na hřiště. Kam zmizela obloha? Nic se neděje, Pepo. To je jen mlha. Co je to mlha? Mlha je oblak, co je na zemi místo na nebi. To je ale hustá mlha. Nevidím vůbec nic. Možná bychom se měli vrátit. Ano,
Na hřiště můžeme jít někdy jindy. Je moc velká mlha a hřiště se nedá najít, takže Pepa s Tomem se musí vrátit domů. No, a kterým směrem to je? Ztratili jsme se, tatínku? Žádný strach, já vím přesně, kde právě jsme. Tudy. Kdo sem dal ten strom? Tatínek napochodoval rovnou do stromu. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, nic se nestalo. Tak tudy. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Nestratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. No! Tatínek našel... Poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati? To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? O, to nevím. To je tatínkovo bříško. Kručení v mém bříšku je jeden z nejlepších zvuků přírody. Znamená to, že je čas se najíst. Rajskou polévku mám ráda. To já také. Oh, tohle je další z tatínkových zvuků přírody. Cože? Honem, děti, dostanu. Je čas jít spát. Všichni se tam nevejdeme. Ten stan je moc malý. To bude dobré. Běžte dovnitř. Posuň se dál, maminko. Tati, ty jsi moc veliký, nevejdeš se sem. Nevadí, stejně spím raději venku. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc všem. Maminka s dětmi spí ve stanu a tatínek spí venku pod hvězdami. To je krásné kempování, spát pod širým nebem s hvězdami nad hlavou. Řekl bych, že to přece jen nebyl tak dobrý nápad. Je ráno. Tati, ve stanu bylo krásně útulno. Kde je táta? Tatínek je pryč. Chudák tatínek, určitě mu byla zima a vlhko, ale kam se jen poděl? Co je to za zvuk? Zní to jako chrápání. Pepa a Tom dojídají snídani. Co je to za zvuky? To je pan Bík, popelář. Dobrý den, pane Bíku. Dobrý den, přeji. Musím pryč. Mám těch popelnic hodně. Naschledanou. Pan Bík nám vždycky vysypává popelnice. Dobře, jdu uklidit věci od snídaně. Můžeme ti pomoct, mami? Ano, můžete. Vyhodíme tyhle prázdné lahve do popelnice. Pepo, počkej. Co je? Nevyhazujeme lahve do popelnice. Můžou se zrecyklovat. Co to znamená? Všechny věci, které se nedají znovu použít, vyhazujeme do popelnice pro pana Bíka. Ale věci, které se dají znovu použít, dáváme do košů na tříděný odpad. Ten červený je na papíry, modrý je na plechovky a zelený je na lahve. Pepo, ty máš láhev, tak který pak koš použiješ? Ten zelený. Ano. To je legrace. Tak, teď je řada na Tomovi. Najdeš někde noviny do červeného koše? Tom chce zrecyklovat tatínkovi noviny. Ha, počkej, ještě jsem si ty noviny nedočetl, Tome. Vydrž minutku. Tak dobře, tady je máš, Tome. Noviny patří do červeného koše, Tome.
Teď máme vytříděných dost věcí, abychom mohli zajet do sběrného dvora. Hurá! Tak jedeme! Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. A teď musíme udělat ruce, oči a pusu. Tom našel pár klacíků sněhulákovi na ruce a Pepa našla pár kamínků sněhulákovi na oči a pusu. Bude mu to slušet. Teď mu musíme udělat nos. Pepa přinesla mrkev na sněhulákův nos. Tak a je to. Sněhulák vypadá vesele, ale možná je mu trošičku zima. Potřeboval by nějaké šaty, aby se zahřál. Tomík našel nějaké oblečení, takže sněhulákovi bude teplo. Sněhulák má na sobě čepici, šálu a rukavice. Mami, tati, pojďte se podívat. Maminka má na sobě také čepici, šálu a rukavice. Tohle je ten nejlepší sněhulák, jakého jsem kdy viděla. Zdá se, že tatínkovi je zima. Nemá totiž ani čepici, ani šálu, ani rukavice. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Ho-ho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák Teddy, je celý promáčený. Ano, ubohý Teddy, pojďme ho usušit. Chudinka Teddy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý. Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík, aby pršelo do něj. Výborně, tatínku. Byla to hračka. Cože? Honem, musíme najít něco dalšího na tu vodu. Výborně, Pepi. Byla to hračka. Umyvadle našel pavouka. Moc bych chtěl, aby byl pavouk jeho kamarád. Tomášovi se pavouk líbí a pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. Omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc.
Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Ho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč. Mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka.